Dobrý den, jmenuji se František Janda a vítám vás z Libiši u Neratovic. To, co je za mnou, je klasický šumperák. Pojďme se na něj podívat. Přízemí je dispozičně 2+ KK, velkou dílnou, dvojgaráží a částečně pod sklepenou. První patro je o dispozici 3+1 a prošlo velmi povedenou rekonstrukcí. Velkým benefitem je prostorný balkon, na který je vstup jak z obýváku, tak z ložnice. Doufám, že se vám prezentace líbila a těším se, že se tady spolu potkáme na prohlídce.